těch pár poznámek, které teď pronesu, budou reakcí na určitá nedorozumění, k nímž údajně mělo dojít u části, možná ne velké části našich diváků. V minulém či předminulém pořadu byla řeč o Evropské unii a já jsem tam říkal, že nepovažuji za taktické, aby při tom sjednocovacím procesu širokých vlasteneckých, demokratických, protiválečných, antifašistických sil bylo kategoricky řečeno, že jaksi s námi může spolupracovat jenom ten, kdo chce teď hned vystoupit z Evropské unie. Někteří posluchači to, jak jsem vyrozuměl, ne zcela přesně, no já jsem se možná ne zcela přesně vyjádřil, nechci je urazit, a bylo mezi námi jasno, já jsem zásadním odpůrcem členství Evropské unii. Jsem to já, kdo dlouhé roky, i v době, kdy jiní představitelé KSČM líčili to úplně jinak, říkám, že pro nás je to vysoce ztrátový podnik, protože ty peníze, které dostáváme, ty eurodotace, jsou chatrným zlomkem peněz, které od nás odcházejí do zemí, které jimž Evropská unie říká pane. Hezky to i shrnul francouzský ekonom, Kapitál pro 21. století, to je ostuda, teď si nejsem schopný vzpomenout na jeho příjmení, vzpomenu si za chvilku, který graficky stvárnil, řekl bych, nevýhodnost členství v Evropské unii a ukázal, že Česká republika je z toho lístka na druhém nejhorším místě. Za námi snad byla jenom Malta nebo kdo. A nevím, jestli je to ještě dnes a myslím, že to může být ještě horší. Navíc Evropská unie, respektive její předchůdci, nebyli zakládani nějakými nadšenými panevropany. Připomenu, že když se to dávalo dohromady, přicestovali do Evropy dva šéfové amerických tajných služeb, a sice Donovan, šéf Office of Strategic Services, to je z té zpravodajské služby, kterou Spojené státy měly za druhé světové války, a Allen Dulles, krátce na to šéf CIA, dost dlouho, a ti v podstatě organizovali celou přípravu prvního integračního seskupení, včetně toho, že založili, no za jejich peníze, z jimi přivezených peněz bylo založeno jakési nevládní hnutí, které agitovalo za vznik integračního prostě procesu a tak dále. Takže ještě jednou, v tom bych mohl pokračovat dlouho, ale nechci zdržovat. To není tak, že já bych byl stoupencem členství v Evropské unii. Já jenom vím, že se takzvanému mainstreamu podařilo tolik lidí obalamutit v takové míře, že oni mají upřímný strach z toho, že kdybychom snad nebyli členy Evropské unie, tak že by se zbořil svět, že by se zavřely hranice, že by od nás utekly všechny investiční skupiny v průmyslu a tak dále, že by to nastala jakási žebrota. To všechno jsou totální nesmysly. Ale já si myslím, že my potřebujeme tak širokou jednotu, v níž nebudou chybět i lidé, kteří zatím mají určité iluze tohoto typu, protože jim s prominutím promýván mozek dlouhé roky. A znovu připomenu ještě jednu věc. Ten proces došel tak daleko a ta přesilovka lhářů je tak velká, že kdyby zítra nakonec se vláda a parlament rozhodli, že uspořádají referendum třeba o tom, zda máme vystoupit z Evropské unie, já velice nerad, ale obávám se, že by to referendum nemuselo dopadnout ve prospěch odchodu z Evropské unie. Že prostě ten mainstream by zmasíroval lidi natolik, že by nakonec se vylekali a většina by nakonec nehlasovala pro vystoupení. Třeba jsem zbytečný skeptik, ale protože takové riziko existuje, tak pokud by se to stalo, tak ta otázka potom nemůže být minimálně několik let znovu předmětem nějakého referenda, protože by odpůrci toho vystoupení argumentovali s tím, když vám dali tu příležitost, stálo to peníze, přeci to nemůžeme dělat každý rok a tak dále a tak dále. Chce to vytvořit ve veřejném mínění podstatně většího průlomu od demagogie k pravdě o Evropské unii a o, řekl bych, záporech a jakýchsi dílčích kladech našeho členství v ní. Toto je moje stanovisko. Prosím všechny, kdo o tom měli pochybnost, aby obrali velmi vážně.